Nikomu to ovšem nevadilo do chvíle, kdy se objevil učitel. Klegič, za dveře! Já se na ten tvůj slavistický výraz koukat nebudu. Proč tady není špéra, pevnčelko? Narychlo to změnil. Něco vám potřebuji nutně říct. Před těma rokama, kdy jsem na tom placu za školou našla Blackbox, se mě zmocnily myšlenky na to, co s náma všechno dělá, Nějaká entita se usídlala u školy a vydává se za učitele. Prahne po blackboxu. On má totiž magické schopnosti. Kdyby se o ten učitel zmocnil, uvrhl by tento svět do víru stínu temnoty. Proto ho musíme společně ochránit. Je vám to jasný? A hlavně o blackboxu nikomu neříkejte. Tím ale den ani zdaleka nekončil. Nejhorší hodinou dne se stala bezesporu ta poslední. Tak jak se máte, blbci? Ne, dělám si srandu. Já vím, že jste chytrý. <laughs> to je ještě trapnější, než když nám Polajda říká o tom blackboxu. Co jsi to řekl? <laughs> no, že to je ještě trapnější, než když nám Penčelka Poláková říká o blackboxu. konečně, konečně jsem tě našla. No a co, má sice velký black box, ale co nám asi tak může udělat? I hned, co to čárka pověděla, i paprsky z black boxu spálili na popel. Kam to sakra běžíme? Schováme se do jipu. Lepší čárka v hlavici, než popel v konvici. A co teď, jako budeme dělat? Vždyť my máme plán. Musíme se strojit Vibox, Blackboxu protějšek. Uděláte to tak, že spojíte všech pět fragmentů. Svor, Praha, Měděnec, Horní bradlo a Svahová. Tam ty fragmenty najdete. Blackbox má mimochodem různé vlastnosti. Jedna z nich je třeba ta, že pokud s ním budete v tělesném kontaktu moc často, bude prohlubovat váš talent nebo sklony k činnostem v superschopnost. Takže se tomu nikdo kromě míši nevyhne. Běžte ty fragmenty najít, já zůstanu tady. Fanoušovi dává mapu, na druhé straně najdeš instrukce. Tak hodně štěstí, dřeváci. Tak a co budeme dělat teď? Nejdřív potřebujeme sehnat odvoz. Máte někdo nápad? Já bych o něčem věděl. Sežeňte všechno, co je tvrdý. Tak pojďte, hotovo. Kobercobus 11.20. První, kam pojedem, je Svahova. Toho času si většina z nás uvědomila své schopnosti. Danek vyvolával ze svého noťasu věci z Minecraftu, z verčina parfému se stal smrtící plyn, žár kýsova těla spálil vše, na co si vzpomněl. Froňa se dokázala proměnit v bajného draka Fafnira, z Volivejra byl Spiderman, Klegič střílel bombóny, Dunkič zhmotňoval Edgary, Peti zvládl svou výšku upravit, jak chtěl. Nelinka se s Tereskou teleportovali. Dejvův kopanec dokázal prorazit zeď, kačka metalem rozbila cokoliv napadrť a Fánoš měl moc své všemocné florbalky. Padejte všichni dovnitř a proskoumejte to tam. Já budu hledat venku. Pojďte sem. Mé je Jacobs, švédský vlkodlak. A tady Fánoš je přesvědčil o tom, že skutečně znám to koloráte. A ty znáš jako bizoní hlavu, jo? Samozřejmě. Uvnitř vám rád povím víc. Před čtyřmi lety vyřvával nějaký pitomec, že vidí bizoní hlavu, ale to od dne nad ním vládne ta dva. Od té chvíle jsem ho neviděl a zašlo, kdyby se dostat pěstí. Celý hotel otočil zůru nohama. Pokud ho potřebujete chytit, já vám pomůžu. Ale musíme na něj jít chytře. Posledně rozbil všechny žárovky na záchodech. Musíme na něj stržit past. Máslovou past. Víte, bizoní hlava má rád máslo, takže mě bomelíme kvítu, který je dostatečně vysoký, aby se ho všiml, než ho, fakt vši, než ho však stěna sníst. Já ho odchytím a koža mi pomůže svázat. Hele Kvíťo, ty jsi dobrá návnada. A to nemyslím na holky. A to má být jako v ceně. Ani to nevyžadovalo moc času, než se bizoní hlava objevil. Sílou Iky, teď teď rozestavím na malinké částečky! následoval boj na život a na smrt. I když se Jacobs zdál být dobrým bojovníkem, bez krvavých šrámů to neodnesl, ale i přesto se mu podařilo bizoní hlavu porazit. A co s ním jako teď uděláme? Vydrž chvilku. Po nějaké minutce vyčkávání se tělo bizoní hlavy rozpadlo na prach. To vypadá jak čárka. Fánož hromádku prohrábil a vytáhl z ní bílý úlomek kamene. A takhle jsme nalezli první fragment Whiteboxu. Další zastávka měděnec. Halo. Hej, stávejte vy parchanti. Mm, nenasnižilo nějak? No, mírně řečeno. Všude byly záplavy sněhu. Tak, jak jsme se přebrodili k hotelu, kde jsme dva roky zpátky slavili Vánoce. Co se to tady stalo? Vidíte, jsou tady cestičky, rozhodně tady někdo je. Je tady někdo? Co jste zač? Martine, seš to ty? No samo, a to není všechno, je tady pančolka Sojkova. Náš starý spolužák nás tedy zavedl labirintem zničených věcí do jakéhosi pokoje. Je, yeah, ahoj, co tady děláte? Někoho tady hledáme a vy? No, před lety jsem tady náhodou potkala Martina. Ještě ten den se tady nachomítl nějaký sněhulák a převrátil to tady vzhůru nohama. A my se tady teď snažíme mu zabránit v tom, aby zavral celý mějenec. Ještě téhož dne jsme se všichni vydali na mědník, kde by podle řeči paní učitelky a Martina měl sídlit Varel Káclav VI. Hej Honzo, nemáš jídlo? Ty vole... Zatímco jsme se snažili jakkoliv zničit svého nepřítele, Dan zůstával pozadu, vzlétl tedy na svém dendr drakovi vstříc Varlovi. Zabiju tě ty sněhuláku přerostlej. Pančelko, pozor! Aaaaaa! Dan Varla porazil bez jakýchkoliv potíží, ovšem předtím Varel vyslal rampou, který paní učitelku proklál skrz na uh, Ale uh, mo mohlo to být horší, ne? Zase ty, Kisa? Určitě může i za to, že paní učitelka umřela. Přesně, kdyby rozstavil varla, nic by se nestalo. Kisa, měl bys fakt cípnout. Tak dost, musíme spolupracovat, ne se chovat jak parta debilů. Máme dva fragmenty a to jenom díky tomu, že jsme se nehádali. To je všechno. Kvíťo, nečum vandě na prdel a řekni nám, kde jsme. Horní bradlo. Za přítomnosti naprostého ticha jsme se vydali do areálu. Všude byla mlha a zem byla samý krtinec. Au! Peti, Vojto, Iricku, běžte dovnitř, my tady zatím počkáme. <těk> Utíkejte, hned a sad milion krtků! Jak jsme tak běželi, Najednou jsme se ocitli na místě, které nikdo z nás neznal. Já vytáhnu minimapu a dostanu nás pryč z té mlhy. Někam mi spadla knížka, jdu jí najít. Vždyť to tvoje anime stejně nikoho nezajímá. A všude jsou krci. No, to je mi jedno, jdu jí najít. Už to skoro mám. Mám to, musíme jít tudy. Ale co, žaty? <slavíc> <slavíc> Bylo Já Žaty! Utekli jsme až ke kobercobusu, kde nám Vojta vyložil svůj plán. Kvítě přestaví kobercobus na triskoberec. Vanda s Júčou půjdou ke krtkům. Ty budou omamený jejich krásou. Do toho vyletíme na tábor a vykopneme k ním Kýsu. Vy se, dysto, a tě zabíjají od z okna. Stejně tvůj život bez žád nic není. No a Kýsa spálí všechny krtky. Tak já dostavit. Náš bezchybný plán jsme provedli až na to, že bezchybný nebyl ani náhodou. A naše urážky si jako vždy trefovaly do kýsy. Ale já nechtěl. A jak můžeš, prosím tě, nechtěni zapálit lidi. Kýsa chcípni. Koho že máme hledat? Přece svor si, si fandu? Slyšíš to? No jasný, to jsou oni. Pojďte Jdu taky. Dělej, drž ty dveře pořádně. Aždy jsou tuhý. A můžeme otevřít. Vážení, máme fragment. Teď do Prahy. Kdy už tam bude, Za chvíli už vidím Mekáč. Půjdeme do Mekáče. Zastávka nám pár hodin zabrala. Poté s námi Kvítě zamířil na stroměstské náměstí. Kde jsem v Žiku všichni rozprchli, u Triskoberce však tři lidé zůstali. Hele, fandom mě se poslední dobou stává, že se někomu nabourám do hlavy a vnímám jeho myšlenky. Tak to je teda bez že díky Blackboxu čteš myšlenky, ale mě to fakt nezajímá. No, když jsme byli v Mekáči, tak jsem byla v Kubově hlavě. No, a... tak to mě teda mrzí, ale já teď musím s fanouškom hledat pana učitele a to fakt nepoz... Ale, Ale on šel na záchod. My fakt nechceme vědět, co dělal Kuba na za. Ale on volal Tatrance a panu učiteli. Tak se jim všechny ze tří a dovedě sem. Kvítěne, okamžitě zvedni tu svoji línou prdel a padej na staromák. Počkej, ještě to zapiju. Co chceš? Hej, našli jsme pane učitele, hned pojďte do mekáče, smaží se tady na něm hranolky. Za sedm minut jsme tam. Co se tady k čertu stalo? Normálně jsme s Dodanem Den seděli a vevnitř vidíme pana učitele, ne? Normálně má místo hlavy kompa. A pak se na všimnul, začal všude stříkat olej a pak to zapálil. Dan se zase nadechal kouře. Tak fajn, ale ještě musíme vyřídit jednu záležitost. Mike, Dave, vemte Kubu a hoďte ho do Vltavy. Co? Vždyť jsem nic neudělal. A kde teď pana učitele najdem? Tam, tam je, na Orloji! Tak pojďte, zeškodím vás a všem to je třeba Tak to byste se musel nejdřív přes nás dostat. Mejch Edgarů se nezbavíte, dokud nepadnete. Tato bitva vypadala opravdu komicky. Do pana učitele se strefovali Daveův míč, Kligičovi bombóny, Edgaři, Fanošovi kostičky a voda, kterou vyvolal i Ricek. Froňa se změnila v draka a vysílala po nepříteli ohnivé útoky. Mezitím se dal volík na věc, vylezl po orloj až nahoru, kde se pokusil pana učitele dostat k zemi, jenže stačil jeden výkop počítačovou myší do hlavy a skončil na zemi. Kačka se tedy za pomoci svého metalu vznesla, a panu učiteli kytarou rozbila obrazovku. Oba skončili rozpláclí dole vedle volíka. To už máme všechny fragmenty, ne? Jest, teď už zbývá jenom cesta do Chomutova. Proč to sakra nedá startovat? Děcka, vystupovat. Někdo nám zajeloval něco v motoru. Tohle nerozjedem, ale můžeme jít Kdo seš? Máš u hlavy bouchačku, bej sebou, rychle mluvím. Já jsem klíště. Že tě to kašky brácha. Zavedu vás za polajdou, co na to říkáte? Víč soko, jsem nečekal, že vás ještě někdy uvidím. Ta má 12 000 Bčáků a chystá se nás všechny zdevastovat, rozumíte? Black Boss je na tom paneláku před školou a Tatranka se ukrývá tam. Bčáci si stejně válej šunky u Bimbimu a jsou naprosto neschopní ale na jejich straně je počet. Zítra ráno se tam vydáme a společně je rozemelem. Držím vám palce, jděte na ně! Pojď, se, já ja ti neublížím, můžeme spolu ut... dare you come near me? Oh, sakra, že ty žije, macha na ní, jo? Dane, jsme fakt v džetí. musíme dát v box klíště ty rovnou. je moc dlouho neudržíme. Tak já házím, jo? To je takový suka chtěl masla. I když se White Box ani nepřiblížil k Tatrance, najednou všichni Bčáci i s Blackboxem Boxem zmizeli. Místo Tatranky se na nás z panelového domu zákeřně usmíval černý drak. Náhle vzlétl a začal nad námi kroužit. Já jsem oheň, já jsem smrt! Fanoch se mezi tím vyškrábal na dům a v rukou přijímal odhodlaně svou florbalku, ze které proti šmatrance vysílal zářivé kostičky. Tak vy mě chcete zabít, jo? Inu dobrá. Tatranka mezi nás vychrlila tolik, že se z toho Míša, Vojta, Iricek, Klegič ani Terka už nikdy neprobudili. Tak si to pojďte rozdat, Počkej, Snad nikdo z nás nestihl řádně zaznamenat, co se nad námi odehrálo. V jednu chvíli útočil drak na Fanoše svým ohněm, v druhém Fanoš pod náporem ohně překročil okraj střechy, tudíž skončil v bžiku mezi námi dole a v tom třetím ta i s našimi schopnostmi zmizela. Za ní se objevil kvítě, který chvilku předtím v rukou držel Whitebox. To jest cenie.